Úkol můžete nastavit i tak, aby vám žáci vytvořili nějakou nahrávku, tu nahrávku vytvoří přímo v Moodle a odevzdají ji potom jako řešení úkolu. Je to velice jednoduché a v podstatě k tomu stačí jenom nastavit typ úkolu na online text. Tady je dobré mít opravdu jenom online text a ne odevzdat soubory. Nyní vidíme, jak takové zadání vypadá z pohledu studenta. A když dá přidat řešení úkolů, tak tady má k dispozici takovýhle editor, jako kdyby dělal nějaký jiný úkol, ale on tentokrát využije tady tu ikonu nahrát zvuk. Stisknete začít nahrávat, něco nahrajete. Nahraný zvuk si ještě můžu taky přehrát. A když jsem s tím spokojený, dám připojit záznam. A teď se to chová jako úplně jakýkoliv jiný úkol, který může ten student odevzdat. Velká výhoda je, že vy potom při hodnocení úkolu máte přímo tady v tom seznamu možnost si ten audio záznam přehrát.